Užijte si léto plné zábavy. Ať jste doma, na cestách, kam? Nebo na dovolené v celé EU. You will be happy. Toto se neodmítá. Vždycky jsem měla tenhle sen a teď se to děje. Na Vojo najdete každý týden něco nového. Prosím vás, kde je tady nejlepší signál? Jaký do signál? A stažené pořady můžete sledovat i offline. S Vojo si užijete prosluněné a pohodové léto.